Ahoj, Dianko. Jsem už dlouho pryč. Strašně mi chybíš a chtěl bych už být s váma. Milý tati, děkuji ti za všechny tvé dopisy, které jsi mi napsal. Ten rok, kdy jsi byl ve vězení, byl pro nás takto nejbližší období. Když se čtu teď, o 15 let později, jsem dojatá z té lásky. Nesedím se za to, že jsi byl ve vězení. Stydím se za to, co se stalo potom a jaký spolu teď máme vztah.